Tak a ještě než začneme, tak já ti jenom v rychlosti představím kluky, jo? Tohle je Kirael z chrámu Meče a slova. Tohle je Bertram Augenstein, generál 7. regimentu. No a naše nová posila, kluci, čau. Je tady. Jo, jak se vlastně jmenuje tvoje nová postava? Noob Slayer 64, /CZ. A už jsi někdy hrál Dračí hlídku? Protože to zní trošičku jako postava z počítačové hry. Jakoby znáš ty pravidla, už si to už rozumíš. Wow, pozor, já nejsem noob, jo, žádný. Mě to nemusíš vysvětlovat, jo. Já vím, co hrajeme, já tu hru znám, jo. V pohodě, jo. Dobré, OK. Než začneme, tak mi prosím jenom hoď 10. OK, OK. Orel. Hele, v téhle hře nejde o to, aby si vyhrál, jo? My jsme tým, hrajeme spolu, my ti rádi poradíme, nemusíš se bát říct, že jsi začátečník, nejde o to vyhrát, jo? Pokud ti řeknu, hoď mi 10, nebo dej mi... Jo, jasně, dej mi 10, jasně, jsem debil. Sorry, omlouvám se, sorry. 10. OK. Vyhrál jsi.